Vysílání z radnice z Hoštky s pořadovým číslem 535 je připraveno. Jsme rádi, že se díváte. A první slovo v našem vysílání předáme starostovi města Hoštky Milanu Konfrštovi. Dobrý den, vážení spoluobčané. Prázdniny a dovolené jsou v plném proudu, tak bych vám chtěl popřát, abyste si je pěkně užívali. Na Malešovské vyhlídce jsme vybudovali posezení pro malešovské, ale také pro výletníky, protože prázdniny jsou dobou výletů. V Hoštce se nám podařilo vybudovat workoutové hřiště, kde se cvičí vlastní váhou těla. Je to velice zdařilá akce a tato nová atrakce je velice navštěvovaná. Malešovskou vyhlídku najdete kousek od návsi za prodejnou smíšeného zboží. Workoutové hřiště je umístěno nedaleko sportovního areálu v Hoštce při cestě ke škole. Poslední můj příspěvek se týká stále opakovaného pořádku či nepořádku v obci. Stále se nám množí případy, že někteří naši občané odkládají směsný komunální odpad do odpadkových košů nebo přímo dávají pytle s odpadky ke košům. Jenom bych chtěl upozornit, že podle zákona jsou všichni povinni odpad třídit a odkládat na místa k tomu určená. Stejně je to dáno i v naší obecně závazné vyhlášce. Tímto chci apelovat na všechny, aby odkládali odpad tam, kam patří, rozhodně ne do odpadkových košů. Touto informací se s vámi loučím a těším se na další vysílání. V sobotu 23. června proběhl na hošteckém fotbalovém hřišti již pátý ročník memoriálu Pavla Všetečky. Tohoto turnaje se jako již tradičně zúčastnili týmy Sokol Hoštka, Sokol Račice, Sokol Vrbice Vetlá a Šotek tým. Pořadatelé velice děkují všem, kteří finančně či materiálně pomohli a všem, kteří se na akci organizačně podíleli. Atmosféra celého dne byla skvělá a večer si všichni mohli pobavit při muzice kapely Drink. V pátek 6. července proběhl na ranči Ježkův mlýn další ročník již tradiční akce country festivalu Hoštecký podkovák. Počasí se vydařilo a posluchači si na pódium užili kapely. Kliďánko, Hanu Lounovou se skupinou Idefix, kapelu Živá huba, Buffaloes, Eddie Edwards and Friends a závěr celé akce patřil Františku Nedvědovi mladšímu a jeho kapele. Ve středu 4. července proběhlo na radnici další slosování výherních ústřižků ze sběrného dvora za odevzdané odpady. Vylosována byla čísla. První místo 131, druhé místo 40 a třetí místo 46. Prosíme výherce, aby si na městském úřadu vyzvedli svou výhru. V pátek 29. června proběhlo před Hošteckou školou slavnostní zakončení školního roku 2017-2018. Úvodní slovo přednesl ředitel základní a mateřské školy v Hoštce, magistr Radovan Rieger, kterého u mikrofonu vystřídal starosta města Hoštky Milan Konfršt. Ten všem přítomným popřál krásné prázdniny a šťastný návrat do školy v září tohoto roku. Poté následovalo ocenění žáků. Vyhodnoceni byli žáci s nejlepším prospěchem, nejmenší absencí, nejlepší sportovci a reprezentanti školy při různých sportovních a vědomostních soutěžích a olympiádách. Čtvrtá A, Veronika Dušánková, Martin Cmička, Tomáš Maňas a Alena Foliová. Čtvrtá B, Rafael Waldhauser, Vojtěch Krčka, Silva Šimánková a Jana Padevětová. Krajník Adam Alena a Alice Šeblová za nejmenší absenci. Šestá třída, Richard Florian, Valerie Macošková, Anna Vidrová a s nejmenší absencí Martina Kadlecová. Tereza Ulrichová, Vladimír Zvěřina, Kateřina Belecká a s nejmenší absencí Aleš Miller. Devátá třída, Barbora Biležová, Kateřina Kudobová, Markéta Vaková a s nejmenší absencí Vítek Fan.
Tak ještě jednou všem zatleskejte. Nově jsme vyhodnotili, z každé třídy, od páté třídy vyhodnocujeme nejšestrannějšího žáka v rámci tělesné výchovy. Nejedná se jen o sportovní výkony, ale jedná se i o reprezentaci školy na různých soutěžích. Takže v páté třídě to je Matěj Barok, Michal Jelínek, Aneta Pernová, šestá třída. Tři chlapci, tři dívky, Lukáš Viktora, Jan Viktora, Chris Seiler, Zbývek, Valerie Matošková, Barbora Krčková, Martina Kadlecová. Sedmá třída, Lukáš Prejza, Daniel Plášek, Sebastian Hauseger, Natála Lacková, Adéla Vyčuvka, Nikola Nováková. Osmá třída, Matěj Sejkora, Petr Kadlec, Alex Šimánek, Zbývek, Tereza Ulriková, Klára Pokalová, Mia Miletínová. A z deváté třídy Dominik Šrotýř, Jakub Kocman, Václav Papík, Eliška Šorková, Kateřina Kudobová, Karolina Hájková. Dále byli oceněni žáci, kteří nazbírali nejvíce ve sběru jak papíru, tak PET lahví. Papíru na prvním místě Zuzana Bláhová, na druhém místě Zdeněk Forej a na třetím místě Matěj Balok. Tak a ve sběru PET lahví Veronika Douděrová na prvním místě, na druhém místě Lukáš Blecha, na třetím místě Adéla Lacková. Dětští senátoři fungující v naší základní škole ve školním roce 2017-18 také dostali odměnu za svoji práci. Jednalo se o žáky Barborova Doležová, Tereza Doležová, Petr Franta, Jindřich Holecer, Sebastian Lauseger, Aneta Pernová, Daniel Plášek, Nikola Hájková, Alice Šeblová, Zuzana Bláhová. Nejvíce očekávaným bodem tohoto dopoledne je již tradičně rozloučení s žáky, kteří Hošteckou školu opouští. Z páté třídy odchází na víceleté gymnázium Tereska Leibringerová. A z třídy deváté se s Hošteckou školou rozloučili Tomáš Barták, Nikola Bauerová, Barbora Doležalová, Tereza Doležalová, Karolína Hájková, Petr Hejkal, Kateřina Chudobová, Karel Kindl, Jakub Kocman, Markéta Machová, Václav Papík, Vítek Pan, Josef Pros, Anna Pulpánová, Eliška Šorfová, Dominik Šrotýř, Aneta Šurovská, Pavel Trška a Aneta Zetková.
Několika záběry se ještě vrátíme do letních oslav našeho města, které proběhly v sobotu 16. června. Dobrý den, dámy a pánové, drahé děti, milé děti. Co by to byl turnaj, rytířský turnaj, kdyby se vlastně nemělo pro koho pořádat? Takže já poprosím svého favorita potleskem, pískáním, zvaním, nebojte se ničeho. Stalo, tohle opravdu nebylo určitě plánované. Ano, ano, Ježíši Kriste, prosím vás, ano, stala se tu chyba. Tady je sestra. Ano, prosím vás, potles pro tady, pro hrdinku, že ano. Ano, očividně, pan Žabka, to asi nebude zase tak nic vážného, že? Když tam ještě může takhle jako vtipkovat. No, tak. A vaším úkolem prvním bude Pěra takhle kousek nadhodit a chytit. Malej kousek stačí. Nadhodit a chytit. Zatím dobrý. Ještě kousek vejš. Výborně. Pěnka odleť nahoru a dolů. Nahoru, dolů. Chcete ještě vyšší to udělat? Dobře, já to udělám ještě vyšší, jo. Roztočíme. Šmodrchy. Abrakadabra. Pěnkavo, doprostřed, nahoru, na půdu, tak a dolů. Hop. Je to tady. Je vlastně naše a zároveň evropská největší sova. Tak, David se vám tady moc neotočí, protože Davida prudí, že s náma jezdí na ukázky. Navíc